Takže nazdar lidi, hlásí se Minimí a dneska si dáme kraťouli lilinké pokračování z DUNE 2. Já zase klasicky jako vždycky na začátku bohužel musím zjistit, jak to, jestli to jede, jestli to nejede. Tím to nevidím totiž tady nikde, že bych vysílal. Máme se. A jo, hele, zdá se, že jedeme. Tady nikde, že bych vysílal. Jo, máme se. Jo, zdá se, že to je v pohodě. A na to. Tak, začneme tím, že já jsem minule povídal, že tady někde je to video z toho filmu, takže teď si ho pustíme. To půjde. Nic neslyším. Jo, už možná. A beginning is a very delicate time. Know then that it is the year 10,191. The known universe is ruled by the Padishah Emperor Shaddam IV, my father. In this time, the most precious substance in the universe is the spice melange. The spice extends life. The spice expands consciousness. The spice is vital to space travel. The Spacing Guild and its navigators, who the spice has mutated over 4,000 years, use the orange spice gas, which gives them the ability to fold space. That is, travel to any part of the universe without moving. Oh yes, I forgot to tell you. The spice exists on only one planet in the entire universe. A desolate, dry planet with vast deserts. Hidden away within the rocks of these deserts are a people known as the Fremen, who have long held a prophecy that a man would come, a Messiah, who would lead them to true freedom. The planet is Arrakis, also known as DUNE. Takže to bylo úvodní video z původního filmu a já zkusím teda nahodit hru. Nehrál jsem od té doby, zkusíme teď pro jistotu to načíst znova. Tak a my jsme tady měli něco udělat a já už si nepamatuju co. A jo, najít tajný pokoj. Paul, as you know, we haven't been here at the palace long, and this old building may still... Here are our current stocks of spice. Wait, I can feel something. I think there's a hidden door on the left. Yes, let's have a look. Tak, jdem se podívat doleva. It seems to lead somewhere. Not exactly hospitable. It seems to lead somewhere. It looks like a communication room used to send and Je receive zajímavé, long-distance messages. že našli I'm going to try to open komunikační this door místnost on the až jakoby right. při průzkumu, že jo, to je divný, ale tak OK. A communication room. Let's all gather here. Pojďme všichni sem, to je dobrý. Jessica really has extraordinary faculties, doesn't she? Všichni. Já jsem si povedal, kdo to překládal. Thank you, Leto. But let me tell you, this isn't...
As we are almost all gathered here, I would like to congratulate Paul for what he's done since he has visited 6 sietches. And now these troops of Fremen. I'm pleased to notice that Paul now has a rise. Paul, I'm very proud of you. All of my hopes. This is a communication room. When you view a message, a holographic... No messages have arrived yet, but I'm so tired from having sounded rooms like... This is a communication room. I'm staying here. I really don't understand much of this kind of technology. I wonder if Duncan is satisfied with the spice. Tak se zeptáme Duncana. Even with the Fremen, we won't get very far in mining spice if we don't have more. You told me you saw one harvester in a siege. Go there with Gurney. Here are our current stocks of... You can notice that yesterday, our spice production was better. Už máme 30. Do remember that spice is by far the most... Zeptáme. Let's look at the map and find the Fremen group that... Říkal, že se máme podívat, letět tam, kde už mají harvester, kde jsem jim ho přiřadil, že by nám mohli říct, jak k němu přišli. The harvester. We found it in a siege, northeast. Severovýchod. Fly straight from here over the crater center, but don't go. We're doing spice mining. Let me show you the statistics of my... Spice is harder to mine now. Let me show you what we've done in spice mining. 14 kg za hodinu. Se teda ještě podívám, kde máme prospektora. Tady prospektoruje. Severovýchod, že? Za kráterem. Severovýchod. Já teda vím, že nějaký siege je tady, ale myslel jsem, že mě pošle tam. To je divný. No to nevadí, tak nám poletíme příště. No jak jsem říkal, třeba ten let té verzi ne CDčkové je daleko rychlejší, tohle je strašně pomalé a nebo možná určitě existuje klávesová zkratka zrychlení DOSBoxu, tak aby to letělo jako rychleji, protože jinak ty přesuny budou šíleně časově náročné a to mě nebude bavit. Budu se někde pohledat zrychlení DOSBoxu. Čím by to mohlo být, nevím. Musím se podívat do dokumentace. To je právě otravné. Vlastně Turma jsem nikdy neletěl, že jo? Tady jsme skalnaté oblasti, tak najednou letíme skalama. To je jako dobrý, no. To je pěkný, no. A nevšiml jsem si, jestli tady se ty síče zobrazují, protože zase v té druhé verze najednou tady vidíte takovou hromádku, že může na Hausovsky to jako vidíte na mapě. Tady si zatím toho nevšiml, jestli to je vidět. It looks like a siege. A Fremen told me that the spice is mined much faster when using a harvester. Tady máme těch harvestrů 2. Harvestry, no tak jdem. A tady nikdo není. Have you seen the 2 harvesters around the siege? We must go to the 2 nearest. Tak jo, tak jdem do síčů na okolo. Si sem došli. Tak. We're doing spice mining. Pracují. We're doing spice mining. Tady jednotce rozkaz. A tady jim řekneme, že We're doing spice tady je mining. vidět, že jsou 2 harvestry. Takže tady tomu chlapovi řekneme. We're doing spice mining. Have a look and okay.
Změnit povolání, jít hledat vybavení. Okay. A on si sem dojde a pak se vrátí a bude těžit. Tak. Ten daleko na kontakt. We've been asked to do spice mining, but can't start it Bohužel right nyní now. nemůžeme začít, to nevadí, protože mě zatím pošlem pro We've been asked to do spice mining, but can't start it right now. hledat Okay. vybavení a oni si dojdou pro ten druhý harvester. A mezi tím snad dojede. All we can do now is go back to the palace with the 2 harvesters distributed. Dobře, tak to zkusíme. Já se zkusím sem. Jestli to bude. Jestli nám něco neřeknou třeba. We're doing spice mining. Neřekne. All we can do now is go back to the palace. Tak říká, že máme jít do toho, tak pojedem. Vadí, poletíme do paláce. Řekne. It's rather different here from the sieges we... Here are our current stock. You can notice that yesterday, do remember that spice. Nic neřekne. Říká. I'm doing my best to help you, Paul, but sometimes you have... Máme tatu, tady máme tatu. This is my favorite room in the palace. Dobře, a co dál? Tak. This is my favorite room in the palace. It's cooler inside. I'm doing my best to help you, Paul, but... Tak, a teď jsme teda... Here are our current stocks of. It's rather different here from... Ale někdo nám píše. Message from the Emperor Shaddam IV. I do remind you that I sent you to Dune to extract spice. So I do remind... Tak, I really don't understand. řekneme tady pánovi, že se ozval. You've seen the Emperor's message? Well, our spice production has to. Tata. Your friend Duncan is an expert on spice production. This is my favorite room, and the person needs new experiences. They jar something without changes. Something sleep. I'm doing my best to help you, Paul, but... It's rather different here from the sieges we... Říká, že máme s Aidahem mluvit. You've seen the Emperor's message? Well, this Fremen from Tuono Tabar, the one who gave us the still suits. Here are our current stocks of spice. Tak, 570 koření, to je nic moc, to nevadí. Letíme dál. Tak, ten, co nám řekl, ten už těží. Ne, to je prospektor. Tak. Nám řekne pán. Paul Atreides, yes, I've been told of vast spice A jihu fields jsou in the území south. bohatá na koření. Take your horn Přímo na jeho and východ. fly due southeast. We're doing spice mining. Přímo na jeho východ. Tak letíme přímo na jeho východ. Select Jeho destination on map. východ. Desert southeastward. Tak poletíme, no a zás to bude na dlouho, bože, duže. Já si to na chvíli hovno pojím se, jestli jde DOSBox zrychlit. Malý momentík. DOSBox. Manuál. Počkej, to je manuál na Dunu. Manuál na DOSBox. Mám manuál na Dunu v angličtině. Manuál na DOSBox. Dokumentation.
No a tady. Tak. How to speed, tak, jak zrychlit, zpomalit. Tak. Command, nechcem. Tady speciální. Alt enter. Slowdown emuli. Tady control. Control F12. Control F12. Control F11 zpomalit, jo. No uvidíme, jestli to půjde. Control F12. No zkusíme to. Kdyby to spadlo, tak pro dnešek končíme. Tak jsem Control F12, teď nevím. Nic to nedělá. Jo, dělá. No jo, ale zvyšuju jako cykly, rychlost cyklů na CPUčku, že zrychluju CPUčko, ale nezrychluju hru. To je blbý. No co už, no. It looks like a siege there on the left. Tak, je tady něco? Nikde nikdo. Aha, moment. I've heard about you, Paul Atreides. You were misinformed. All the people have Všichni lidé left. už odešli. I stayed here to mourn for my husband, Jameis. He died during a fight with a young man. Čeče, nepamatuju But si. mourning time comes to an end now. I have to live my life. Nepamatuju si v knížce, protože v knížce, teď jak to čtu znovu, tak jsem teprve, že začal útok Harkonnenů, ale myslím si, že ve filmu, v tom novém, toho jejího manžela zabil ten Paul Atreides. The spice. Yes, the spice is easy to locate. Pojď se mnou. I've heard about you, Paul. Yes, Paul Atreides. I'm going with you, and so you wanted to go in areas rich in spice, didn't you? Na jihozápad. Why don't we go back to the palace after we visit the three new Ne, sieges? žádné vracení do paláce. Hezky si to pojedeme na jihozápad. Tady je jeden. Hezky si je proletíme. Welcome to our siege. Are you Paul? Takže Fremen, Are budeš se you Paul? Yes, I agree to let my troops work for you. Takže co budeme? We are awaiting your Zvolkování. orders. Na těžbu koření. The area has to be prospected for spice before we start. Je. Poslem si tě. We've been asked to do spice mining, but can't start it right now. Here are the characteristics. Okay. Jít hledat vyvolení. Tak, půjde sem. Tohodle taky naverbujem. So here is this Paul Atreides. So here is this Paul. Je takhle, on. So here is this Paul. Yes, I agree to let my troops work for you. Pardon. My troop is awaiting your orders. The area has to be prospected for spice No before. tady něco nemá. Tak poletíme dolů. We saw you coming from the other. Work for you? Nevidím v tom I don't see the smyslu. point. This Fremen chief is a little hard to... Tak, letět orniotérou a my poletíme sem, protože my víme, že tady je
ten, jak se jmenuje, prospektor. We are the spice prospectors. We have already been here for many days. Tak, a já bych chtěl... We are tak... the spice prospectors. We have already been here for many days. Stavit statistiky. Nic, to nic. Bych ho chtěl... We are the spice prospectors. You have shown me Přesunout. 3 sieges. To Where you jsem want chtěl. me to go next? Takže já bych chtěl... Sem a sem. Okay. Tak. Teď se podíváme sem. On by nám mohl říct, jestli tam něco je, protože já prostě vím, že tady je ještě jeden. We are doing spice mining. Our ability is increasing. Here are the characteristics. Look, our product. May I show you the statistics? There is a siege not far from here. A východně, to jsem chtěl. Oni občas vás pošlou, když je něco jako blízko. Když je něco blízko. A o tomhle vím z předchozích hraní, že to tady je. Tak proč tam nezaletět, že? Tam právě je výhoda v tom, že na tomhle síči, kam letíme, tam bude naše první zbraň. Co já si tak jako pamatuju a vybavuju. No vlastně zhruba v téhle z té fázi, jak jsem říkal v minulém díle, jsem vždycky skončil, protože jsem nevěděl, jakým způsobem mám odeslat císařovi koření. To znamená, jo, měl jsem harach, jo, poslal jsem tady, no, nevěděl jsem to ani o těch prospektorech, tak se tu těžila jenom půlka vojáčků, protože to bylo v angličtině, no, prostě to tak je. Takže tak. To jinak už všichni byli na DUNE 2. Vidíme. Tak, síči, kde seš? Tak koukám, že v tom DOSBoxu je to takové zrnivé a když se dívám na to vysílání, tak tam to tak zrnivé není. Že by vysílalo s vyšší kvalitou, než já to vidím. Já to vidím na tom monitoru, tak skoro vypadá, čeče. Ale možná to jenom vypadá. Tak to vypadá. Wait a minute, I'm not sure. I think I've just... Takže viděl síč a teď tady by mohl být vidět, ale uvidíme, jestli tam bude vidět na ten. Já ho tu nevidím zatím. Síč. Bug, mi se to buglo. Tohle síč, aha. Why don't we go back to the palace after we visit the 3 new sieges? I don't wanna get sick. Beautiful sunset. Nikdo tu není. Takže, a teď se podíváme. Co tady je? To, 3 nože a 3 tyhle a jeden tenhle ten. Si sem pošleme koho těžit. Si tohoto tam pošle. Že on si nevezme, si vezme jenom ten. Máme příkaz. We are doing spice mining. Show me where you want me to go. Sem budeme muset zaletět. Okay. Nice palace you have. Paul, I don't think that I've told you about the worms.
They are sandworms grow to an enormous size. Specimens longer than 4. Don't hesitate to regroup your troops in a place where there's much spice to mine. Here are our current stocks of spice. No, 1000. You can notice that yesterday our spice production was better than the... Dobře. Do remember that spice is by far the most... Vy mi řeknete o červech. Nice palace, yeah. Nic, co It's ty? rather different here from the sieges we've been Nic to. neřekneš, co pan ví je voda. Remember that now our most important task is to achieve. Ne. Ka. Oh, Paul with a girl. I knew this would happen. No, tak to jsem nechtěl. Walk out into the desert. Stay there for a while. Let it penetrate you. Spice is... Takže Harachtu Nice necháme. palace you have here. I'll stay here if I want to. You don't seem to know what you want. Follow me. I'll stay here if I want to. Kubatá ženská. It's rather different here. As you wish, Paul. Tak, I'll stay here. uložíme si to. Tu. Pěšnej. A teď půjdeme do pouště. Tak, a toto, když se vám v poušti ukáže 3krát, tak umřete. A message has arrived in the palace. A message has arrived. Tak teď si mi ukážeš ještě jednou a kdyby se mi ukázal po třetí, tak jsem umřel. Here are our current... You can notice that yesterday, have you seen... Do remember that spice... Tak, Searching new messages. Message from the Emperor tak Shaddam. a teď tady je ten odeslání a teď I want přiznám a shipment of spice today. 870 kilo, jo. A si to uložím. Look, Paul is back. He says he knows about the message, which has just arrived. This vision stuff is beyond my... Well, come and see me Teď ti later, Paul. vysvětlím. Anyway, let's all gather on the balcony. Take a good look around you and tell me... Well, Right, Duncan. Bla, bla, bla. Thanks to Paul's diplomatic actions, we're now able to stay here helping. An old Fremen prophecy said that a man would come and bring happiness. No Interesting. jo. Well, 11 síčů. anyway, Paul Gurney, have you... Kde je Gurney? Neviděl ho někdo? Takže... Tak jsem, že to první uložím. Jít hru. Jít a teď se musím pro... Oh, Paul, have you seen your face? Oh, Paul. How I can believe me, Paul. Have you realized the importance? You are now able schopný to komunikovat, contact jsi to a vzal, friend jeho telepatii within a mám. certain To je dobrý, way no. About this vision. Because of the presence of such great Čeká na quantities of vynění. spice, Tak, ale my chceme... Jo, tady a on nám řekne... here are our current stock. You Se can stalo. notice that yesterday the Emperor asked for Když a se spice spořádal, je to shipment. tak. Didn't Teď he? on se We can zeptá. send him what he Buď asked to for, diskutovat, as we nebo currently have enough přijmout. spice in stock. Teď je otázkou, co se stane, když budeme diskutovat. Protože tahle částka se změní. Ale já teď nevím, jestli se zvětší, zmenší, diskutovat. We can send him the totality of our stocks. That's a lot indeed. Odmítnout. Well, we still have some time before the end of the day. But Paul, we can't delay any more. Do remember that spice is by far the most valuable. Teď to dáme znova. Here are our current. You can So notice that the teď Emperor on asked chce- for. We can send him what he asked for. We currently have 870. enough Takže to spice in stock. přijmeme. Okay, Paul. Let's go to the communication. Come on, let's go to the communication. Here are our current. Good. Tak, teď Let's ho go. vezmeme do komunikační místnosti. Díváme se, jak odlétá koření. A
Tady to asi stopneme. Jinak, tam s tím diskutováním, on vám teoreticky může prodloužit nebo nemusí prodloužit délku na ty splátky, ale to jsem moc The nepochopil. spice has been shipped. Now let's wait for the Emperor's. We don't have to worry. We've sent. The answer has just come. Let's. Searching new messages. Message from the Emperor Shaddam IV. You sent me the spice I've asked for. Good. Za jeden den? I'll Čeče v call té you normální je again. to vždycky, já nevím, třeba Tomorrow. za 4 dny a tak. Hajzlík jeden. Here are our current. You can notice that yes, do remember that spice is. Vidíme, jdem si to teď uložit a budeme pokračovat příště. A worm has swallowed our harvester. Hajzlo. A worm has swallowed our harvester. Takže si uložíme to sem a pro dnešek ukončíme. Dámy a pánové, já jsem rád, že jste se mnou strávili těch 31 minut. Pro dnešek s Konkou rozloučím. Se krásně. Ahoj.